Toho. Ano, přesně tak. Co to je? To takovou hru neznám. Tak vám kolik slyšíš, vole, na ty fríčkový Víš, co se říká? Jdi do prdele, hry. Jo, Paladin jste overmount zadarmo. já vím. Ale to je nejjednodušší teďka. Vím to. Hele, to je nejlepší, aby jsme šli třeba, nevím, od té první základny, Wolfsdin, a šli modrá, jo, a běželi, jo, on běžel za nama, No. nebo odněkuď, jo, nebo můžeme dělat tady ty nejvyšší, jo, tam bude expit nejlíp, jo, bude. Ale Tak on už potřebuje. nepotřebuje moc expit, on potřebuje ty body do těch křídel hlavně. Hele, tady máš tu misi ještě. Úroveň 30, vidíš to? Zjistěte karanténní středisko. Co on potřebuje? On zajde prostě. Ať se teleportuje do základny a řekne nám, co má na té úvodní desce. Kolik má procent z jakého křídla a podle toho pojedem. Půjdem zelenou. Každým křídle, Hele, jo? půjdem zelenou. Zelená je nejdůležitější. To je kvůli masce. Kontaminačka. Jo, aby se mohl pohybovat v dark zóně. Nezapomeň, že potřebuješ kvůli kontaminačce, potřebuješ jít zelenou. Jo. Takže Potřebuješ potřebujeme jít. všechno na Já 100%. vím, ale nejdůležitější je zelená. Takže když půjdeme v Ocátos, tak Já se na tým opět nevím. No, tak uděláme prvně zelený nějaký. ale já bych to bral právě postupně, jo. Proto říkám, když půjdeme od toho bezpečnostního úkrytu Wolfenstein, tak dívej se, tam máš modrý. Když půjdeš jako kdyby toto, postupně to prolítneš, To je kde? Co to je Wolfenstein? nebo od Jo, kryptu. tady. Nebo pojďme od kryptu. Tam nahrabe za prvé, nahrabe tam rychle level, jo, a je tam těch zelených, je tam nejvíc. Postupně. Co ty na to? Mně to je jedno. Hlavně nevím, kde je krypta. Vpravo, úplně. Krypt. To je stream. Že to streamuje, že na to můžeš koukat. Jseš prostě vysílaný do vesmíru. Nem Na na Twitchu. Twitchi. Přes internet, může na to koukat, kdo chce. Pak to bude na YouTube. So, here we are, agents. We've made a To je pretty good takový team, to, I think. že Got a lot to sdílím prove, vaše but I'm hlášky, willing to co give mi it my tady all. říkáte, You and a I both know stydím that se we're za not vás, very tak happy vás endings. musím někam někde Famous prásknout. homicidal traitor Aaron Keener is still out there, and he's still got Chernenko with him. Jediný, co se spíš Keener's jak je files are tvůj found. ksicht. It's To, no však quite právě interesting. proto tě musím někde And udat. we don't know where Amherst is either, or what else he might have up his sleeve, but. Dispatch to division agents. LMB have been spotted with stolen medical supplies on East 49th and Madison. We need those meds. Proč jsou to ty ruky? Missing medical supplies detected.
readings indicate this area is safe. Warning, now leaving the safe area. Hele, počkej Kubo, ale na to, na zajíčku. On když nebude blízko, tak to nesplníme, že? Ušák, k noze. Ušáček, portík. Portní se na mě nebo na lampku přímo. Já stejně tuhle tu misi já si povalím, jo. Já vlastně mám ještě trošku hládek. Řekni mě, kdy ty hlad nemáš. Když píchám se s mladou. Ne, píchá do koblihy a říká moku a pak mě škrundá v bříšku. Já už jsme tak jednou píchali, já jsem jet burger, takže jako v pohodě. Spíš od tatarky. A tak ono, když ležíš dole, tak normálně můžeš čumět na... Víď já? Tak když ležíš normálně na zádech, tak se normálně najíš bez problémů. Ne, hambáče jsem si dal. Už taky ona. Jo. Namáčej v tom ty hranolky, vole. A já v tom hranolky namáčím z mekáče, víš co. Dal by si taky umí. Ne se bojí, ne se bojí. To mám za sebe. Ber to, ne? Kam mám dát? Ono ti to ukáže, až je se bereš, tak ti to ukáže, to máš jít. Zajdu, pojď se mnou. Zajdu, pojď se mnou. A vem to. A teďka běž, kam ti to ukazuje. Homer drží dietu. A on slyšel, co jsem udělal, tak už volá mladý. On volá Danečkovi. Danečku! Nemůžeš běžet, no. Proto to musíš vzít a jít. Taky jsem před chvíličkou měl milku. Zajdo, jdeš k dobrým směrem? Zajdou, jdeš dobrým směrem? Zajdou, ty to bereš kolem úplně přes... kolem nějakých 30 bloků, úplně do prdele. Ale oni říkali, že je nějaký trik, ne, na to, jak běžet rychlejc. Ne, to máš pistolku v ruce, to tě jinak nepustí. Toto právě, že jdeš jenom s pistolkou. No, něco tam bylo. Pojď, jako pojď, pojď. Jakou pistol, když si hodíš. Tak běž, nechlej.
Ty vole, jaké to výbuchy. Pak budeš hulitej ve verku. Co jste dělal? Hulil jsem ve verku. No je další, tak dám tam ještě jedno. A povalení. Tak pojďme hnedka tady. Kam mě dovedete? Tady. Dim. To střepnutí pod náma, ne? Kontrolní bod, tady. Za mnou. Prostě běž doprava, ne? Na ten modrý. Dispatch to patrol, I'm getting reports of LMB on East 49th and 5th. Proceed with caution. Kubíku, to je divný. Zajda to pochopí, ty to nepochopíš. No to štěný koukám. Že už je. Ty hruška stoupne přede mě. To je dat. GTF reinforcements requested. Warning, hostile forces approaching. Zajdu, tam se můžeš schovat dovnitř. Já tady dám trepku. Já na ty fričkový hry moc nejsem. Zahraj si pinball, je to lepší. Pinball si zahraj, ten je lepší. No pinball. To je takový ten automat, jak tam látíš pacinkama do míčku, víš? Řek ano, to si hraje s koulema. Asi budeš taky hrát s koulema brzo. Se jo tady furt vítá s tou kuličkou za sebou a ne najít cíl. Radši umře. Ale zase moc nevzal to z toho. No se nevzdaluju, ty se vzdaluje. Ty taky smrdíš. Můžem jít. Zajdou, utíkáme. Pojď. Jedu na ty nohy.
běží zajda táborem, nese pytel zázvore. Jo, to jsou zapínání antivirů. Ty vole, pamatuju si to vůbec ještě. Co, Kubiku? Já půjdu, ha. Ty zajdu vůbec nepomáháš. Třeba když vy všichni chodíte tak pozdě, ty vole, já končím v práci ve dvě. A vždycky přijdete, ty vole, až ve 8, když já pomalu chodím spát. Tak víkend tady ani nejste, pořádně. Já zase nevím, kde se za... Dřív aspoň. Se postaral, ne? Co je to dřív? Tak aspoň... Co bylo na nejen třeba ve 4 už. Jo, zítra jo. Jako fakt? Jo. Zítra budu dřív. Ty taky ne, zejdo. No, je tam vůbec zejdo. Myslíš, hej, Josef! Oni nemluví. Jo. Tady bude zítra dřív, ne? Jo, ty? A teda pokusím se, až přijdete, tak nečumět na film a... Musím toho co nejvíc kouknout. No nic, až já volím, tak zítra, tak se na tím mějte. Tak čus. Pár. Už vypadl. Ano, homie. Ano. No. To je štětka. Ty homie, nic bez ním, a zachovala se pěkně teda jako štětka. Ježiš, já jsem zapomněl, jak se to dělá.
contamination scan initiated. Oh shit. Zajdu, já to splním, jo, nevadí ti to. Splnilo se ti to, že jo? Thank you, agent. This will help our scientists track the evolution of the outbreak. Portni se. Portuje se Zajda. Portuje se Zajda. Available division agents, LMB are holding civilians at the police precinct on East 55th and 3rd, requesting immediate assistance. Pojď, Sajdo. Počkej, teďka nevím, jak tam dovnitř asi tady má.
Nice work, agent. Good to know we can depend on you. I always wanted to play at the garden. From a neighborhood resident who can't tell the JTF from the LMB. It's pretty clear who's actually roughing up his neighbors, but this is a show, don't tell situation. I swear, I have no idea how some of these people have survived this long. Dej zajdu, za mnou. Civilian secure. Just curious, but what was your previous line of work? You handled the last man battalion like a pro. Fuck.
Falcon said he won't quit. Klidně zajdu všechno rozebírej, jo. Už se blížíš k finálnímu levelu. Má 26. Ty jako podle toho, co ona vykládala, tak si myslím, že ti zahejbala už dávno. Víš? Na druhou stránku buď rád, že už ho nemáš. Ale jako, kdyby se aspoň, kdyby normálně ty vole to udělala, ale jako to, co udělala, jako že zdarec takovýmhle stylem, tak to je jako si myslím, že humpl. Prostě jakoby vylízej mě prdel. Kulník.
Jdi na to, saro. Tak homie, já ti prodám tu svoji. Ani za rybu mě tu nechceš. Víte ne, on tě nechce ani za rybu. Prej tě nechce ani za rybu. Normálně co chytne v rybníku. Zajdu, máš tam lano, no, pojď můžeš dolů. Dispatch to patrol. The East 46th pumping station just went offline. Zajdu tam, zajdu před BIOS. Zpátky, zpátky zajda. Já chci kluka, že jo? At critical levels. Warning, hostile forces approaching. Warning, hostile forces approaching. Musíš jí říct, že po druhých nejezdíš. Jak to? Já bych si tě spletl s Hobbitem. Warning, hostile forces approaching. Warning, critical levels.
Zajdou tam kolem tebe líta. A ty jsi to nedělal? No to byla chyba. To je chyba, homie. To jsi měl. Warning. Water pressure at critical levels. Pravačkou, pak levačkou. Water pressure's back to normal. We're good for now. Thanks. LMB spotted on East 46th and 2nd. Hey, watch yourselves. JTF is a welcoming camp, Freeman. What is with those LMB people? Now they're acting like this is some kind of high crime area, stealing supplies as soon as they hit the ground. Well, that's not happening in my neighborhood. Not if you have anything to say about it. Pojď zajít, jo, tady. Zajdu z výtahu doprava, po schodech budou vpravo. JTF reinforcements requested. Warning, hostile forces approaching.
tě chtěl říct, že máš PlayStation jako dítě, že by občas mohla nakrmit. Zajde to ubránil všechno. Parky. Zajde, už to zase vyvraždil všechno. Čeho, tyjo? Ty si ani neškrknu normálně. Už jdeš zajdu? Pěkný. Tak tu budeš mít toto, že jo? Jedno echo. A máš tam zlatý věci, že jo? Z toho bossa. Tady. Fialový. Počkej, já ti ty zlatý vyházím. Mě jsou na hovno. Pohodě, vyhaž to na zem. To já ho umím, jak budu mít chvilku času. Skončím nějak rozumně, tak se zastavím. Ale veliko zásobníků, to se ti bude hodit. Is down.
Zajdo, musíš ho ustřílet. A koho? Zajdu, pak dojdi tady do té kontaminačky, jo? Já budu zatím robit. Homi, tak to já se ta, tak to já začnu taky, jo? Vždycky za tebou přejedu a zapálím si, dáš mi cigáro, jo? Alert. Contamination scan initiated. Contamination scan initiated. Ještě, což jak bych spal tam s tvojí matkou, ne? Alert. Contamination scan initiated. Zajdou jsi v té kontaminačce? Prosím tě, skoč, to můžeš jako kdyby udělat naraz, jo? Když to označíš, všechny ty věci, a dáš rozebrat, tak je rozebereš úplně všechny najednou. Jo, že to nemusíš dělat po jednom. Jo? Ale, doběhni do té kontaminačky, já aspoň toto, já vody s tím, jo? To rozebereš za chvilku. Doběhni do ní, ať to můžu toto. Ať tu. Co? Pojď, zajdu, pojď, utíkej rovně. Jo. Ty se teleportuješ. Hotovo, dodělaný. Já jsem jenom dodělal, víš? Tady můžeme slíst už dolů. Homík je ale doma, že? Takže pro něho to utrpení není, že? Ale když seš s tím psem, tak jako OK. Jo, když... Jasný, ale právě Homík to má dobrý to, že s ním je furt, že? Takže jako v pohoda. Jo, občas mu sežere párek, pak mu Homi sežere taky konzervu. Řekne mu, vidíš to? Já jsem tě varoval. Když ty to sežereš mě, já to sežeru tobě.
What is with those LMB people? Now they're doprava? This is some kind of high crime area, stealing supplies as soon as they hit the ground. Well, that's bezpečnosti. Not if you have anything to say about it. Tak to řekni, já se tam teleportu. Hele, tak já se tam teleportuju a ono se ti to otevře. Ty když tam vejdeš... Pojď. To stačí říct. Otevřeme. Tady jsou dveře. Tady těma dveřima musíš vyjít ven, myslím totiž. Už se ti to, jo? Tak já jdu do dalšího ukrytu, jo? Projdem všechny ukryty teda. Jakmile se budeš teleportovat na mě, tak já se budu teleportovat dál. Jsem v dalším. Třeba se páří. Jsem v dalším. Šel jsem do dalšího. Skáču do dalšího. Pomale. Jsem v dalším. Můžeš do dalšího zajít. Pošle ti. Jsem v dalším. Můžeš. Captain, I've got a situation.
a situation. Jsem douš. Jo, kusem salámu. Ten už máš. Co dá... Ty tři nahoře nemáš, jo? Tak jdu do toho Dante's Run. Do toho se můžeš portovat, jo? Do toho Dante's Run. Jo. Jdu hnedka o jedno vejš, no. A pak půjdu úplně doprava. Gule. Můžeme vyběhnout? A hnedka tady jede nahoře je. Greenhouse? Ten je kde? Captain, I've got a situation here. U Greenhouse jsme byli. Letím tam už. Tak půjdeme rovnou od Greenhouse. OK, tak jestli budeš končit na vati. Kdo máme zítra?
What are you waiting for? Everything's for sale. Takže končíš, zajdu?